Všichni draci a princezny pozor, pane Ališka. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli další díl z... Kamhedu. No. Těšil jsi se, Marku? Já jsem se těšil, možná víc než ty. Ale já jsem se výsledku taky těšil. A teď bych to nezdržoval, rovnou bych tady začal, protože víme, že času na mluvení bude dost. A tak... Začneme tady run and gun a teď mi vám řekneme poselství cel... Co je zase tohle? WTF? Jirko, prosím, já nechci. Asi je to prčicí. Tady si měníš totiž to. Okay. Ah, zpátky! Jak se dešuje? Jo, to už vím. Trojuhelníčkem, který ty nemáš. Tady by se ale možná hodil na to dešování ta nesmrtelnost, což? Tak já už to dojedu. A ty jo. Zatím řek... Asi já můžu střílet vlastně! Když my můžeme střílet asi celou dobu, ne? No prostě... Co mám chtěl říct? Bacha, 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 bacha! Co jsi chtěl, Marko, říct? Já tě už nechám prostor. Bacha! Ne, tam... Ne, ne! A on to ani tady nejde! To nejde. Prostě jsme vám chtěli říct, že pokud... Pokud se vám jako Cuphead líbí a pokud byste chtěli, abychom v něm pokračovali, jak nám to teďka musí v tomhle videu dát hrozně najevo, protože... Nějaký smrad za mnou! Protože my už toho umírání máme občas jako dost. Pak ty 3 hodiny záběru, kterýma se musíme prohrabat, tak těch máme taky dost. To, kdo by to řekl? 3 hodiny záznamu, že by toho nebylo dost. Aha, Jirko, já jsem šel špatně. Prosím, chcípni. No takže pokud chcete, aby... Darvid. Aby jsem umřel. Tak to si udělal jak pán. Ne, pokud chcete, aby jsme v tom pokračovali, tohle video nazdílejte. Volajkujte, znova ho nazdílejte a pak dejte odběr. Pak jsem zase umřel. My jsme si jako řekli, že by bylo dobrý třeba 10 lajků. Třeba. My jsme nenároční ve finále, ne? Docela. Jo, jako já přijde, určitě. To mi přijde reálný, na to prostě máte. My víme, že na to máte u těch videí, který vám líbí. Takže na to máte. A proto chcem, aby se vám Cuphead líbil. Protože nám už se občas nelíbí. No a tak prostě jsme vás tímto chtěli vyškemrat, jestli byste byli tak ochotní. A hodní. A věrní fanoušci vlastně. A věrní, vlastně. Přesně. Umřel jsem tam, nevadí. Nevracej se. Ty jsi blázen. Ne! Ne! Ne, to jsem byl ty, to jsi byl ty, já ne! Hele, tak já už to dohraju. Jdeš na začátek, jo. Já jsem ti chtěl ukázat, že od začátku, kdybych byl sám, tak je to prostě lepší, hele. Takhle, skok. Jirko! Ne! Co chtěl říct, Jirko, nezachraňuj mě. Teď jsem byl trošku idiot, ale zvládnul jsem to. Ustál si to, že jsi idiot. To je taková trochu existenční krize. Člověk se s tím musí občas smířit prostě. Ne. Sorry. Ne. Běž a dohraj to. Já to zatím budu komentovat. Dámy a páno. Ty blázne, ještě jako střelu přes hlavu. Lidi, tak tohle je Jirku v play života. Jestli jsem někdy měl umřít, tak jsem umřel ve správný čas, protože Jirka ukazuje, že jeho solo je legendární. Pojďme se zamyslet, co tady musíme dělat. Ty pásy pravděpodobně do letě povezou, aniž bys něco jakože chodil. Tak. Ale ten týpek, ten se mi nelíbí. Ten, a vyskakuje pravidelně nahoru a podle mě nejde zabít, ale... Jdem. Aha. Počkej, jdem? Aha, jasně. No. Hele, musíme plácnout. Tak jdeš ty, jdu já. Tady můžu počkat na tebe trošku, tak dobrý. Tak dobrý, s rozvahou. Jdeš ty první, okay. Tady jsi červený. Jsem čekal, co z tebe vypadne, ale dobře. Tak, bacha, okay. Týpek, ale to nebude dobrý. Ten nebude vůbec dobrý. Ale ty bude střílet určitě na druhou stranu, takže já už se připravím. Tak, počkej. Já jdu k tobě nahoru, ať jsme stejně sundali podle mě. Myslíš? Jo, přeskočte. Jo, měli jsme jít dolů, no, to asi pro příště. Ale Marku, teď jsme tak jako v 80%. Nezabili. Bacha. Ale když jsem to ale udělal, tak jak jsem měl. Ono tě to vždy obrátí. No já vím. Ale potřeboval jsem něco vymluvit. Můj bože, tak teď mi... Ne, ty se nehýbej vůbec. Tak, a teďka plácneš. Au. No a co děláš?
Tak teď se ve mně dítě hnulo normálně. Tohle přeskoč, prosím tě, normálně. Ty bude dole. A ty seš... Dostřelíš na něj odsad. A musím bejt. Musíš vždycky na hraně jenom. Blblblbl. A zase zpátky. Blblblbl. Jo, vidíš, jak vevřel tu pusu? A zase. Blblblbl. Do tuby. Blblblbl. Do tuby. Nazdar. No, přesně. Ještě neboj chce. Se, ještě chce, chlapec. Já to vím, že to chce. To je ono. Hele, on furt trouf. Já to vydržím. Na tebe, prdí. Hele, už. Hele, už je pryč. Už je pryč. Co máš jako tady udělat? Jako kterou z těch si vybereš? Vyskoč, dešní a tuhle tu plácni. To vyjde. Jinak to nepůjde. Stopro, určitě. Vyskoč, dešní. Co jsi to udělal? Jo, špatný tlačítko, rozumím. S ochranou, vždycky s ochranou. Správně, Jirko. Prdele. Děláš to správně. Vyskočíš, dešneš, plácneš. Ty tam to máš, nenech se vystresovat. Nenech se hlavně vystresovat, no. Ne, co děláš? Ty jsi to udělal úplně obráceně, než jsem ti řekl. Tak ale tady už to musíš udělat tak, jak jsem ti řekl. Kamo, nech to! Ale nevyskoč, až vyskočí. No přesně teď. Teď to děláš. Tak, no. Ty na to máš, až přijde tuba, tak... Kamo, jestli přijde, já ne. Ne, nestresuj se, nestresuj hele, se. Ono to lítá někam... Prostě tohle přeskoč. Co tam může být? Co se tě může stát? Vidíš? Tam je akorát... Stěna! To si děláš, prdel! Oh no! Oh no! Pusinka, neboj. Máši. Stop it. Get some help. Ne, Jirko, fakt dobrá práce teďka. Tady končí veškerá sranda. Ne, tady skončila, dámy a pánové, tady skončila veškerá sranda. Lidi, teď ten like i ze soucitu, jo? I kdybyste tu sérii už nechtěli, tak za tohle svoje Jirka zaslouží. Later that same evening. Ale když nebudeš moc, tak mlíkuj prostě. Kvůli nesmrtelnosti. Kdyby jsi zmatkoval, sice už nevím, čím se to dělá. Ne! Ale už víš, čím se to dělá. Kámo, co máš teďka udělat? Já vůbec nevím. Já tam ne... Já jdu radši nahoru. Abys mohl padat... Ne, to je blbost. Nebudeš padat, jo. Prostě tam skoč. No nemá tam skoč a dešní prostě. Co se může stát? Vidíš? Nemáš být dole. Já bych se vrátil, šel dolů a... No, já nevím. Ale teď se bojím, že tam zase neproskočí, že tam umře. Já nevím, co máš dělat. Nice. Kamaráde, tak to je rekordní čas. Dobře ty. Kámo, no to snad ne. A to bude i dlouhý čas dokonce. Výsledný no. jako celkový čas, jako aby jsme hráli hra. Kámo, 4,5 minuty? Jenom tohle, co to jenom kvůli té debilní tubě tam. Hej, tohle byl fakt lehký. Dámy a pánové, my jsme dodělali další ostrov. No. Asi komplet. Já jsem nenašel, nenašli jsme nic ne, dalšího. Zdejvá nám tady kostka, a tam která máme... nás pustí asi na druhou část ostrova. Teda. Což, můžeme se ještě, můžeme to jako tak jako, třetí ostrov. Jenom se mrknem, jenom tak jako, kuk. Dobře. Tak dobře, jo. Jako jak chceš. Ha, hej, čest práci, Borče. Jsme úplně nádherní, jsme dobrý, to všechno on říká. Proč máme to? Proč máme ty životy tam? Ne, to je jenom tak jako zhecu, víš. Má formalitka. Ne. No jasně, třetí ostrov, co chceš víc? Tak jo. Takže... O můj bože, má doutníka. Já to vůbec nečtu, ale líbí se mi ty obrázky. Student vysoké školy, kdybyste se někdo ptal. Jo. Tak asi nás kluci chtějí pod trošku jako no? Podrazit. A je to tady. Zase nějaký hnusný boss, co bychom jinýho čekali. Nic jiného tady ani být nemůže podle mě, než hnusný bossové. Tak a teď je to vlastně na vás. Teď je to na vás, jestli vám se podaří tomuhle videu docílit do těch 10 lajků. Ale pozor, platí to jako zpětně. Prostě až na tom bude prostě 10 lajků, tak je další video prostě. Okej. Okay. To zní fér. Takže fair. Za 2 roky
Je to možný prostě, až si založíte dost jak fejkových účtů a takhle. Ne, prostě, prosím, to nedělejte. Ne, pokud máte i víc účtů, tak prosím vás tohle nedělejte, protože pro nás to pak není jako relevantní zpětná vazba. Jo? Pořád se nepohybujeme v tak velkých číslech, je to hodně znát. Takže pokud máte víc účtů, tak to prosím nedělejte. Víc nám pomůžete, když to video budete sdílet a pošlete ho dál, pokud chcete, aby jsme opravdu pokračovali a pokud se vám líbilo. Přesně tak. Takže tam dejte ten like, pokud se vám nelíbilo, dejte tam ten dislike. Pozor, ale dislikey se nekantrujou s lajkama. Ne, to vůbec. To neřešíme. Nezapomeňte taky na tlačítko odebírat se zvonečkem pro multiplatformní pruzení. Děkuju ti. Sledujte Facebook, Instagram, Twitter, odkazy máte dole v popisku a mějte se hezky. No, užívejte dne, ahoj. Čau.